Tak já si myslím, první třetina byla poměrně vyrovnaná. Zlína jsem dostával podtlak v přesilovkách a měl velké šance. Tam nás výborně podržel brankář. Do druhé třetiny tam jsme vstoupili hodně špatně, ztráceli jsme hodně puků a Zlín si vytvářel šance. O 15 držel brankář. Soupeři se povedlo dát na 1-0. My od doby, co jsme dali prvního gola vyrovnali na 1-1, tak si myslím, že jsme hráli dobrý hokej. Dostali jsme se do vedení a ve třetí třetině jsme ten výsledek hlídali. Chtěli jsme hlavně dobře bránit a čekat na protiútoky, který jsme potom využili a ten zápas rozhodli. Takže velká spokojenost, že jsme tady ten důležitý zápas zvládli. Tak já nemám velice co přidat. Myslím si, že to Jirka zhodnotil dobře. My bohužel na jeden gól nemůžeme vyhrávat zápasy. A to my jsme teď momentálně křehcí, tak pokud dostaneme gól na 1-1, jaký jsme dostali, tak prostě malá většina těch kluků to pak nedává psychicky. Odstoupíme od toho, co nás přivedlo k těm šancím. Bohužel samozřejmě jsme měli dát druhý gól a možná to utkání vypadalo jinak. Ale to je kdyby byli. A jak říkám, myslím si, že dneska nebo vůbec celý ten týden to byl obraz toho, že pokud ten tým se opravdu nedoplní a myslím si, že hlavně v té ofenzivní části, jestli nepřijdou 3-4-5 útočníků, tak prostě nevěřím tomu, že tento současný tým je schopný dělat nějaké bodové série, které samozřejmě budou nutné k tomu, pokud bychom ještě chtěli zamíchat kartama a dostat se aspoň na barážovou pozici. Tak, jak jsem říkal, jsme rádi, že jsme zahájili, byl to důležitý zápas, chtěli jsme Zlínu odskočit na větší bodový rozdíl, ale těch zápasů si myslím, že je pořád spousty, takže vůbec si nemyslím, že by ta sezóna měla být nějakým způsobem rozhodnutá, to vůbec ne. Tak my jsme momentálně dole, jsme zklamaní, jsme smutní a nicméně klukům se teď řekl, že dokud bude aspoň nějaké světelko svítit na konci tunelu, pokud bude nějaká byť teoretická možnost se zachránit, tak je povinností každého hráče, tažmo člena týmu, aby se o to porval. Protože samozřejmě tady je obrovská historie, tradice a hraje se o extraligu. Teď jsme, já moc nemám slov, je to prostě velmi náročný nápor na psychiku a viděl jsem tam teď kluky v totálně smutné, prostě to nezvládli jsme to, soupeř byl si myslím od toho, co dal ten gól na 2-1 lepší a ten zápas si pohlídal a říkám, ten tým se musí doplnit. Tak v podstatě to, co jsem teď řekl, že pokud tam bude nějaká naděje, tak ať to bude se mnou nebo s někým jiným, tak s těmi hráči, pokud tam bude nějaké změny dovnitř, tak určitě budou nějaké změny ven. A pokud se to prokysličí a pokud přijdou kluci nezatížení touto situací a budou schopni se prosazovat a dávat góly, tak si myslím, že, jak řekl Jirka, těch utkání je hodně a je to hokej. Tak nevím, tak vždycky se to hodnotí podle výsledku, že samozřejmě člověk v rámci možností se snaží dělat všechno. Některé věci se tam, myslím, v té hře objevují, některé bohužel potíhou těch výsledků, tlaku. Pokud se pak ten zápas láme na stranu soupeře, tak nejsme schopni to pak ty věci dělat a jsme v koksu a prostě ty zápasy nezvládáme. Takže je to na vedení klubu, jakou cestou půjde. A já bych chtěl ještě jenom se vrátit tam k jedné věci, a Jirku nezdržu, ale ohledně toho Tomáše Mikuše, protože se mě nasazuje psí hlava, že já jsem někoho vyhodil. Já jsem nikoho nevyhodil, chtěl bych, aby to tady zaznělo. Tomášův agent zavolal na klub, že žádá o trade, že necítí důvěru. Já jsem Tomášovi zavolal, řekl jsem mu, že pokud to tak je, ta informace, co poskytl agent,
a pokud on to tak cítí, tak samozřejmě hráč, který s námi nechce být, tak s námi nebude a už s náma nejede do Varu na utkání. Tomáš po tomto rozhovoru, v tomto rozhovoru neřekl ani slovo, trenére, pojďme si to vyjasnit, pojďme si vyjasnit moji úlohu na týmu, pojďme se o tom pobavit, pojďme něco řešit. Ne, tak to nebylo, popřál nám v podstatě celkem zvesela, ať se nám daří, ať bodujeme, ať tu sezonu zachráníme. Tak jenom toto, protože vím, že to chodí z líny hokejové město a já ze sebe úplného vola taky dělat nechci. A jenom tuto informaci dávám, aby zazněla, protože já ani vedení Tomáše Mikuše nevyhodilo. Tomáš Mikuš požádal o trade, bylo mu vyhověno, protože držet hráče na týmu, který je nespokojený, který má asi jiné představy, tak je nesmysl naší situace kor. Ano, nevešel se do sestavy, přišel obránce Hanousek, myslím si, že podal velmi dobrý výkon a určitě ten trade pro něj byl těžký do posledního týmu. Profesionální výkon, myslím si, že hrál velmi dobře. Peťovi se nepodařilo utkání ve Varech, samozřejmě body má, to všichni víme, ale jako je otázka, prohrával se i s ním, chtěli jsme udělat nějakou změnu, možná s některými zatřepat, že takový hráč prostě se do sestavy nevejde. A říkám, ve Varech se mu v mojich očích ten zápas prostě nepovedl a nebylo to tak, jak my se chceme prezentovat. Já jsem mu to určitě neřekl, no, to jasně, tohle, tuhle větu. On měl nějaký pohovor s Peťou Čajánkem, kdy on samozřejmě byl přesvědčený, že když má body, tak je všechno OK. Co já teda vím, já jsem toho nebyl, tak já to se zeptej Peťi Čajánka. A jestli mu řekl, že je nejlepší hráč nejhoršího manšaftu, tak já bych se určitě kvůli toho neurazil, že? Ale říkám, já nebudu tady komentovat to, co si řekli mezi sebou Peťa Čajánek a Tomáš Mikuš. Jako to, proč bych to dělal? Já jsem to nebyl, já ti jenom říkám, nebo vám říkám, co jsem řekl Tomášovi, když jsme se dozvěděli, že zažádal o trade, že prostě nechce s námi dále pokračovat. Tak jestli dneska jsou ti hráči takhle křehcí, že taková jedna věta, kdy spíš by měla být motivační, a myslím, že Čája má obrovské zkušenosti a snaží se ty kluky motivovat, snaží se jim předat spoustu zkušeností, takových detailů a nikoho tahle věta, jak kdyby přivede vůbec k úvaze, že tady jste potápějící lodi vyskočí, tak si udělejte sami obrázek. Jo? Jestli toto má být důvod k tomu, že zažádám o trade, že mi někdo řekne, kdo v podstatě za ten tým je s námi v nějakém realizačním týmu, ale hlavní zodpovědnost za to nemá a říkám, chtěl toho kluka motivovat. Jestli někdo nemá ty koule, o to se porvát a řeší tady takovou v mojich očích banalitu, třeba pro něj důležitá v mojich očích banalitu, tak nevím, tak to taky o tom klukovi něco vypovídá. Prostě zvolil snadnější cestu v mojich očích a říkám, my přece nebudeme tady držet kluka, který tady nechce být, na základě možná toho, co říkáš, ale jako Einsteinu klesal, protože tady samozřejmě, já nevím, určitě jsou hráči, jako je Tomáš Plekanec, který hraje přesilovky oslabení, který to má prostě nabudované a umí to a zvládne 25 minut. A v mojich očích já se to snažil rozložit na více kluků, protože nemyslím si, že by kondičně jsme byli úplně tip-top, takže jsem chtěl, aby to družstvo, mužstvo mělo energii a postupně dohánět nějaký deficit, ale Tomáš hrál přesilovku. Ve finále jsem si dovolil po asi dvou, třech zápasech tam rozestavení na přesilovce, kde fungoval on, prohodit, když jsem ho nedal tam, kde je komfortní, na pravé straně, kde asi je zvyklý, kde to tak nebolí, tak jsem ho dal před bránu, tak už tehdy přišel a řekl, jestli se něco děje, že necítí důvěru. Tak já, jestli vidím na Spartě, že může Sobotka, který hrál NHL a já nevím co všechno, a hraje na bráně, plus vím, že v některých utkání Jágr hraje na bráně, no tak jestli nemůže Tomáš Mikuš hrát na bráně, no tak a cítí z toho nedůvěru, tak já nevím, tak si udělejte obrázek sami, no tak já nevím, co ti k tomu mám říct, jo, jako samozřejmě ty napíšeš nadpis, Lín vyhodil Mikuše, já ti říkám, že nevyhodil, že je to zase takový nadpis, vole, do blesku. Jo. Myslím si, že jeden hráč ze švýcarské ligy, který tam hrál
stabilně 12 sezon, tak je i na cestě a řešíme další hráče, ať Lotyše, Švédy, Finy. A myslím si, že určitě ten prostor na to, aby se to dotáhlo, protože pokud opravdu vedení deklaruje, že ty peníze na to mají, tak prostě ty hráče musíme přivést. Teď v pauze. Fajn život, fajn Zlín.